Malce autorane, pojďme na to, kdo bude mít lepší. Vypadá, že tady jsou hranice 8-4-4 a to je Leon Bratejmala. Kdo bude mít lepší start a už na tom trojáčku. Tak kdo pak tam bude s ním, vidím tam velký obytrovskou mřepy, respektive hrnec obytrovskou mřepy. Počkám si na čísilko, máme tam dvakrát domácí závodní kate, 807. Stranu na veské rade, Hluška z rádiu, tam je 512, Jara Škutová. Hrnec z toho dostá strgáte, Zuzana Čumanová, mediatická závodnice, která je momentálně na té čtvrté pozice. A teď nám útočí, už máme na trojce. Kdo tam bude s ní? 731, Mia Šantová. Za Mio 852 a to je Vanessa Tománková, 671, Magrum.